μου γράει, τάξε μου γράει. Σλέπε κοράι, σλέπε κοράι, σλέπε κοράι. Τάξε μου γράει, τάξε μου γράει, τάξε μου γράει. Σλέπε κοράι, σλέπε κοράι, σλέπε κοράι. Vždyť takový je svět, už můžem vyprávět, na moři souši, on nás kouší hned. Někdy se máme fajn, někdy nám vládne kajn, kam cesty vedou, kam nás vedou, nemáme šajn. Tak se mnou hraj, tak se mnou hraj, tak se mnou hraj. Slepe koraj, slepe koraj, slepe koraj. Tak se mnou hraj, tak se mnou hraj, tak se mnou hraj. Slepe koraj, slepe koraj, slepe koraj. Nám vládne mistr čas, ten je pro každý špás. S námi houpá, někdy skoupá nás. Kde je od štěstí klíč? Proč jen na sebe byč? Kam jít máme, zase ptáme, sem nebo pryč? Kdo zná tu zář, co na cestu nám do našich duší svítí? Kdo zná tu tvář, co naše touhy vánkem pouhým cítí? Tak se mnou hraj, tak se mnou hraj, tak se mnou hraj. Slepe koraj, slepe koraj, slepe koraj. Tak se mnou hraj, tak se mnou hraj, tak se mnou hraj. Slepe koraj, slepe koraj, slepe koraj. Roztančí den i noc a přijď nám na pomoc. Ať se stane, dej nám, pane, moc. Ať rozeznáme víc, co je rup a co jíc. Ať rovněj jdeme tam, kam chceme, nám nestane se nic. Tak se mnou hraj, tak se mnou hraj, tak se mnou hraj. Slepe koraj, slepe koraj, slepe koraj. Tak se mnou hraj, tak se mnou hraj, tak se mnou hraj. Slepe koraj, tak se mnou hraj, tak se mnou hraj, tak se mnou hraj. Slepe koraj, slepe koraj, slepe koraj. Děkujeme vám. Milí priatelia, či chceme, či nie, opäť sme sa raz dostali k záveru. K záveru scenára 63. dielu Pesničiek z kasína. Ja verím, že naša pozitívna energia, ktorú sme tu dnes vytvorili všetci navzájom, muzikanti, speváci i vy, naši priatelia, fanúšikovia, verím, že bude odoslaná čo najvyššie, aby nám naozaj tie slnečné lúče čo najskôr prišli, aby sme sa tešili z tepla. A hlavne verím, že vy ste si všetci načerpali energiu do ďalších dní, koľko unesiete, koľko potrebujete. Milí priatelia, my vám za všetko ďakujeme a tešíme sa opäť raz. Dovidenia. Dnešný diel pre vás pripravili, hrali a spievali Igor Bakara, Kysucká vrchárska Heligonka, skupina Cortina, Frenky Žirnov, skupina Progres, Mára, pán Karel Peterka a samozrejme Benefit.